Byl jednou jeden bohatý člověk. Takhle začíná jeden z živých příběhů, který nám tady Ježíš dneska bude vyprávět. To si tenkrát Ježíš zavolal svoje učedníky, sezval je dohromady a začal s nima mluvit o financích a o majetku. Tenhle živý příběh, tohle podobenství Ježíše Krista, které začíná Byl jednou jeden bohatý člověk, najdete v Lukášově evangeliu v 16. kapitole a pustíme se do něj od prvního verše dál. Byl jednou jeden bohatý člověk, který měl správce a ten byl u něho obviněn, že rozhazuje jeho majetek. Bohatý člověk, a ten má speciálního zaměstnance, můžeme to překládat, že má správce nebo manažera. A tenhle manažer se mu stará o majetek. Ale nakládá s těmi svěřenými financemi špatně. Mrhá majetkem, decimuje konto svého zaměstnavatele, utrácí jeho peníze a tak jde na kobereček. Zavolal ho a řekl mu, co to o tobě slyším? Vydej počet ze svého správcovství, neboť dále nemůžeš být správce. Co to slyším? Ptá se zaměstnavatel svého zaměstnance. A pak mu říká, přines mi účetní knihy, uděláme audit, uděláme inventuru. A myslím si, že i poctiví zaměstnanci velmi neradi slyšejí slova jako inventura a audit. Protože i poctiví zaměstnanci se bojí, že třeba někde udělali nějakou chybu, že někde špatně zanesli nějaký doklad. Jaký pocity musí mít asi člověk, který rozhodně v těch svěřených věcech pořádek nemá a zachází s těma svěřenýma financema špatně. Uděláme audit, uděláme inventuru, ale už teď, ještě než jsme začali, ti můžu říct, že jsi skončil. Ničíš moje konto, ničíš moji pověst, takže máš padáka, říká ten zaměstnavatel svýmu zaměstnanci. Správce si řekl, co budu dělat, když mi můj pán odnímá správcovství. Kopat nemohu, žebrat se stydím. Vím, co udělám, aby mne přijali do svých domů, až budu zbaven správcovství. Tenhle manažer, tenhle správce si moc dobře uvědomuje, že má málo času, protože dostal výpověď téměř na hodinu. Tenhle správce, tenhle manažer si velmi dobře uvědomuje, že má omezené možnosti, že má velmi omezené prostředky a že je musí nějakým způsobem rychle, protože má málo času, tak je musí rychle využít, aby si zajistil budoucnost, která aspoň za něco stojí. Brzo přijdu o práci. Žebrat v žádném případě nebudu, říká ten manažer. Kopat nemůžu. Podívejte se na moje svaly, to prostě nezvládnu. Neuzvednu ani krumpáč. Tenhle manažer je zvyklý chodit do práce v kravatě, je zvyklý chodit do kanceláře. Žebrat v žádném případě nebude a kopat na to nemá sílu. A tak přemýšlí, když má málo času, omezený prostředky, tak co s tím udělat, aby si zajistil alespoň nějakou budoucnost. Aby si zajistil budoucnost, která aspoň za něco stojí. A pak se mu v hlavě zrodí plán. A dobrý den. Dobrý den, máte na mě chvilku, mám pro vás speciální nabídku. Dojdejte. Kolik dlužíte naší firmě? No, myslím, že to dělá ještě 100 věder oleje. To budete splácet ještě dlouho, co? Jo, no. Ale já mám pro vás dobrou zprávu, mám pro vás speciální slevovou akci. Rychle sedněte, rychle, protože já mám málo času. Promiňte, teď jsem vám nerozuměl. No, říkal jsem, abyste si rychle sednul, protože tahle akce trvá jenom dneska a odepište si 50%. Páni, to vám moc děkuju, to je fakt skvělá zpráva. Kdybych pro vás mohl v budoucnu něco udělat, cokoliv,
tak se mi určitě ozvěte. Díky, super, to určitě udělám. A bude to ještě dřív, než si myslíš. Takhle možná nějak, akorát bez toho renoncu na začátku, probíhal ten rozhovor mezi tím správcem a tím manažerem a těma jednotlivýma dlužníkama. V Bibli čteme, že takhle zavolal všem dlužníkům svého pána jednoho po druhém a dal jim akční slevu, cenovou bombu, nabídl jim slevu dne. A to proto, že má minimum času, má málo času. Ten správce ví, že za chvilku mu vezmou i služební mobil. A že to musí využít. Má málo příležitostí, má málo prostředků a že to musí nějakým způsobem využít, aby se postaral o svoji budoucnost. On ví, že když to udělá tady tím způsobem, že mu ty lidi, kterým dal slevu, budou zavázaní. A že od nich uslyší přesně něco takového, co my jsme tady slyšeli. Kdykoliv, cokoliv budete potřebovat, neváhejte se na mě obrátit. Jo, už zítra vám zavolám a zeptám se vás, jestli nemáte volné místo. To je plán toho nepoctivého správce, jak si zajistit budoucnost. A v téhle fázi má Ježíš svoje posluchače přesně tam, kde je chce mít. Všichni zase už sedějí na kraji svojí židle a domýšlej si, jak tenhle příběh asi dopadne. Někteří už jsou rozčílení, protože si říkají, že to je neuvěřitelně drzej chlápek. Jiní jsou v šoku, protože tenhle správce okrádal svého zaměstnavatele ještě předtím, než dostal výpověď. A teď ještě na poslední chvíli se snaží z majetku toho svého pána urvat aspoň něco, aby si zajistil budoucnost. Ježíšovi posluchači jsou v šoku nad tou nehorázností. Někteří možná vymýšlejí pro toho nepoctivého manažera trest. Jak to dopadne, Ježíši? Jak to skončí? Ten pán vezme ho někam na náměstí a bude ho tam veřejně bičovat? Nebo má pro něj vymyšlený nějaký jiný trest? Pošle mu exekutora do baráku, aby mu zabavil ten majetek a ten pán získal aspoň něco, o co ho ten nepoctivý správce okradl. Co přijde teď, Ježíš? Jaká je pointa? Jak to bude pokračovat? Jaký je finále tohodle příběhu? Ale protože tohle podobenství je ze srdce samotného mistra příběhu, tak to pokračování je úplně jiný, než by kdokoliv čekal. Pán pochválil nepoctivého správce, že jednal rozumně. Co? Cože? Takže nejdřív si ten zaměstnavatel toho svého zaměstnance zavolá na kobereček, že ho okrádá a kvůli tomu mu dá výpověď. Teď si ho zavolá znova. Já bych fakt nechtěl být v kůži toho nepoctivého správce, protože ten si říkal, a tak teď už se to profláklo úplně všechno. A místo toho, aby se na něj ten zaměstnavatel rozkřičel, aby ho nechal zbičovat, tak pán pochválil nepoctivého správce, že jednal rozumně. A všichni jsou zmatení. Nevím jak vy, ale ty lidi, kteří Ježíše poslouchali, tak rozhodně byli. Ježíši, co nám tím jako chceš říct? Že okrádat zaměstnavatele je OK? Chceš nám tím, Ježíši, říct, že nepoctivost se vyplácí a církev by neměla být tak blbá, ale měla by být chytrá a tudíž jednat nepoctivě? Otázky, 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 zmatený otázky. A Ježíš teď má svoje posluchače a já doufám, že Ježíš má i některý z vás v té fázi,
kdy jsou připravení na to slyšet odpověď a tu odpověď nezapomenout. Protože jim to přijde tak strašně divný, že si říkají, zatím musí něco být, Ježíši, už nám konečně řekni, co zatím je. Co tím chci říct, ptá se Ježíš. Tak poslouchejte. Synové tohoto věku jsou vůči svému pokolení rozumnější než synové světla. Nebo ještě jiný překlad. Synové světa totiž bývají ve svých věcech chytřejší než synové světla. O co tu jde? O co tu teda jde? Pán chválí toho nepoctivého správce za to, že přemýšlí o penězích. Za tohle ho chválí. Chválí ho, že si ten nepoctivý správce uvědomuje, já mám málo času, omezený prostředky a s nima je potřeba naložit takovým způsobem, že přede mnou bude ležet budoucnost, která má nějaký smysl, která má nějakou cenu. Za tohle chválí, proto se tam mluví o chytrosti, ten pán toho svýho správce. Ježíš rozhodně netleská nepoctivosti, protože i když ten pán chválí toho svýho správce za rozumnost, tak stejně i v té pochvale mu říká, že je to nepoctivý správce. Chválí ho za to, že přemýšlí o financích, že o nich přemýšlí. On potom tu myšlenku dotahuje dokonce blbým způsobem, ten správce, protože dál okrádá svého zaměstnavatele. A to není OK. Ale pro Ježíše jsou to všechno jenom kulisy proto, abychom si uvědomili jednu věc, kterou tady dává do kontrastu a říká, lidi, kteří v Boha nevěří, lidi, kteří nevěří tomu, že po smrti něco je, lidi, kteří nevěří tomu, že je nějaká věčnost, přemýšlej o financích, kdežto křesťani, synové světla, lidi, kteří věří, že po smrti něco je, lidi, kteří věří, že existuje nějaká věčnost, o financích nepřemýšlej a podle toho s nima zacházej. Křesťani s financema zacházejí naivně, křesťani zacházejí s financema často bezmyšlenkovitě a tak nám tady na příkladu nebo na případě špatného správce, špatného člověka, dává Ježíš dobrý příklad. A to chce od těch lidí, kteří Ježíše slyšeli, notnou dávku pokory. A to chce notnou dávku pokory i od nás. Protože Ježíš říká, lidi ve světě některé věci dělají o moc líp, než vy, co sedíte na církevních židlích. Nebo stojíte za církevní kazatelnou. To je úplně jedno, v jaký poloze jste. Pointa tohodle Ježíšova podobenství je, přemýšlejte o financích, přemýšlejte o tom, že máte málo času, protože tady na zemi jste jenom chvíli. Máte málo času. Vaše prostředky jsou omezené, vaše finance mají limity. Tak přemýšlejte o tom, co s nima udělat, jakým způsobem je investovat, aby před váma ležela budoucnost, která má nějaký smysl. Navíc úplně stejně, jako ten nepoctivý správce, máte k dispozici jenom finance svého pána. Nemáte k dispozici vůbec žádný jiný finance. Protože to, co máte v peněžence, to, co máme na bankovních kontech, nám Bůh svěřil ze své milosti a ve své důvěře, že s tím budeme zacházet jako poctivý správci. Ježíš říká, máme tady nějakého člověka, který přemýšlí o financích, ale prakticky to dotahuje do blbýho konce. Vy jste synové světla, tak přemýšlejte o financích a dotáhněte to do dobrýho konce. Ale bez myšlení to nepůjde. Bez toho, aniž byste si sedli a přemýšleli o tom, jak zacházet se svýma financema, to nepůjde. Času je málo, prostředky jsou omezené, tak přemýšlej o tom,
jak to všechno rozumně využít, aby tvoje budoucnost za něco stála. Synové světa bývají ve svých věcech chytřejší než synové světla. Pán chválí toho správce za chytrost, říkal jsem. O to tam jde. Všechno ostatní jsou kulisy, které nás mají provokovat. Který nás mají dostat na ten kraj života. Pán chválí správce za chytrost. A při rozhodování nejenom v oblasti financí, nám může pomoct, když si položíme jednoduchou otázku. A budeme na tuhle jednoduchou otázku hledat poctivou odpověď. A tahle jednoduchá otázka zní, je to chytré, ale v Bibli, možná tahle otázka ještě trošku jinak. Je to moudré, synové světa se ptají, je to chytré, a my máme přemýšlet o financích. Synové světla se ptají, je to moudré, to, co se chystám udělat se svýma penězmi. A rozhodně vás povzbuzuju, abyste takhle přemýšleli, i když v Mozaice vyhlašujeme sbírku. Teď to jsou taky finance. Je to moudré a na staršovstvu je modlit se a vyhlašovat sbírku na takové věci, které jsou moudré. Protože je přece blbost po vás chtít, abyste byli štědrý na věci, které jsou blbé. A občas se nám to stát může, uznávám. Tak za náma přijďte a řekněte nám to. Protože pak se těm blbostem vyvaruje. Je to moudré. My si ale často klademe otázky typu, jde to? Smí se to? Je to dostatečně duchovní? Napadá nás spousta otázek. Ale otázka, je to moudré, je klíčová, protože ten pán chválí svého správce za chytrost. Je to moudré? Je to moudré s ohledem na minulost? Vzhledem k těm zkušenostem, který už máš? Je to moudré? Je to moudré s ohledem na přítomnost? Přemýšlej, v jaký fázi svýho života seš. Je to moudré udělat tohle finanční rozhodnutí? Je to moudré vynaložit finance na tyhle věci? Je to moudré s ohledem na budoucnost? Je to moudré vzhledem k tvým snům, plánům a vizím? A jako děti světla přemýšlejte ještě v jedné souvislosti. Je to moudré s ohledem na věčnost? Ne na všechno napasujete, na každý rozhodnutí napasujete tuhle otázku. Ale zkuste si ji nejdřív položit, než vytáhnete ze své peněženky pro vás větší částku peněz. Je to moudré tahle investice, kterou dělám, s ohledem na věčnost? A tak když přemýšlíš, jestli něco koupit, když přemýšlíš o nějaký půjčce, kterou chceš udělat, o nějakým úvěru, když přemýšlíš o tom, že chceš do něčeho investovat svoje peníze, polož si otázku, je to moudré s ohledem na minulost, je to moudré s ohledem na přítomnost, je to moudré s ohledem na budoucnost a je to moudré s ohledem na věčnost. A já vám pravím, ještě pokračuje Ježíš. Učiňte si přátele z mamonu nepravosti, aby vás, až pomine, přijali do věčných stanů. No, jakoby tohle podobenství nebylo už dost komplikované. Někteří považují tohle podobenství za vůbec nejkomplikovanější, nejzáhadnější a nejtěžší v celé Bibli. Tak jsme si už asi snad vysvětlili, za co pán chválí svého správce a v čem si z něj máme vzít příklad. Je to moudré? Ale Ježíš pokračuje právě proto, že chce zaměřit ten náš pohled ještě na věčnost.
Učiňte si přátelé z mamonu nepravosti, což je biblické vyjadřování pro peníze, nic jiného zatím nehledejte. A aby vás, až pomine, přijali do věčných stanů. Ježíš nás tady rozhodně nepouzbuzuje ke korupci. To v žádném případě. Ale ukazuje zcela unikátní pohled na peníze a na majetek. Boží pohled. Bůh vidí naše peníze a majetek jako nástroj. Nástroj k tomu, aby lidi kolem nás zažili dotek nebe. Aby lidi kolem nás ochutnali věčnost a pak ji mohli strávit s Bohem. Protože se jim rozsvítí finance a majetek jako nástroj, který pomůže k tomu, aby lidi otevřeli oči a mohli strávit čas na věčnosti. Používejte, říká Ježíš, používejte pozemské peníze jako nástroj pro nebeské království. Používejte pozemské peníze jako nástroj pro nebeské království. Učiňte si, a to je jeho rada, praktická rada, učiňte si přátelé z mamonu nepravosti, aby vás, až pomine, přijali do věčných stanů. Kdo aby vás přijal do věčných stanů? Anděle? Nebo Bůh Otec, Ježíš a Duch Svatý? Někde u nebeský brány? Říkám to z bázní, ale jsem přesvědčený o tom, že se tady mluví o těch přátelích, který si tady uděláme z toho mamonu. Že se tady mluví o lidech, kterým naše pozemské peníze pomůžou, aby se dostali na věčnost a oni tam na nás budou čekat a budou nás tam přijímat, budou nás tam vítat. Ahoj, já jsem Pavel a jsem tady, protože jsi kdysi do mě investoval. Se třeba jednou dozvíš na té druhé straně věčnosti, kde už žádný peníze nebudou. Ale dozvíš se to proto, že jsi tady dobrým způsobem investoval ty pozemské peníze a přineslo to něco pro nebeský království. Jak se to děje konkrétně v Mozaice? A co věřím, že uslyšej lidi z téhle církve? Že je tam někdo přivítá a řekne jim, ahoj, já jsem tady, protože jsi mě kdysi v Hradci pozval na kafe. A když jsme si povídali a na konci jsme se modlili, Bůh se mě dotknul tak, že jsem pochopil, jaký Bůh je. A dneska jsem díky tomu tady. Díky, že si tenkrát dal 35 korun za to kapučíno. Některý lidi z tohohle sboru, a já vím, že by nechtěli, abych je jmenoval, proto to nebudu dělat. Uslyšej na druhé straně věčnosti, díky, že když jsem byl bez práce, takže jsem mi celý rok platil nájem a já jsem toho spoustu pochopil o Bohu a jeho království. A nezabalil jsem to. Nezabalil jsem to a dneska jsem tady. Někteří ale třeba uslyšej díky, že jste investovali do pastorovy kanceláře, protože když jsem tam byl na pastoračním rozhovoru, když si u nich doma, tak tam pořád běhali děti a musím říct, že mi to nic nedalo, ale teď v kanceláři to zachránilo naše manželství. A díky tomu jsem tady i se svojí manželkou. Maruško, pojď taky přivítat. Investice, které nám třeba nepřijdou veliký. A takovýhle příběhů jsou desítky, kdybych vám měl, protože to spoustu toho ani nevíte, co se tady v té církvi děje. Jak si lidi navzájem finančně pomáhají a nechtějí, aby to věděl někdo další. Chtějí zůstat ve skrytu, protože to nedělají pro nějaký billboard, nedělají to pro nějakou reklamu. Ale vědí, že to je pozemská investice do nebeského království. A kdybych vám vyprávěl všechny ty desítky příběhů, tak bychom tady byli hodně dlouho. Ale i v Mozaice byly napsány desítky příběhů, kdy jste vy, kteří tady sedíte, pozemské peníze investovali do nebeského království.
díky, že to děláte. Takhle Ježíš mluvil, teda daleko líp mluvil, ale cítíte, že to je úplně ideální chvíle na to udělat sbírku. Cítíte to ve vzduchu, že mluvíme o pozemských penězích, které můžeme investovat do věčnosti. A že teď by bylo úplně ideální poslat košíky. A proč to Ježíš neudělal? Ježíš to neudělal. A já tuším, proč to Ježíš neudělal. Ale my sbírku uděláme. Ale nebudeme dneska vůbec posílat žádný košíček. Dneska nebude sbírka taková. Jsem vám sliboval sbírku, kterou jste ještě nezažili. Před kázáním jsem vás poprosil, abyste popřemýšleli o tom, kolik byste chtěli investovat do speciálního projektu, o kterém jsem vám jenom tak trochu něco naznačil. Já vás teď chci poprosit, pokud jste se rozhodli pro nějakou částku. Možná jste se rozhodli, že byste dneska chtěli dát do sbírky 50 korun. Někdo si řekl 100, někdo si řekl 2, někdo si řekl možná 500, když jsem toho Jakuba slyšel, jak je to takový speciální projekt. A my uděláme sbírku, ale ty peníze v tuhle chvíli vůbec neopustí vaši kapsu, vůbec neopustí vaši ruku. Já vás chci poprosit, abyste každej tu částku, kterou jste se rozhodli dneska dát do sbírky, investovali do nějakého člověka. Nějakým úplně jednoduchým způsobem. A jenom se modlete za to, aby se skrze tu investici Bůh toho člověka dotknul a on mohl ochutnat tu druhou stranu věčnosti. U někoho z vás to bude prostě, že někoho z Mozaiky pozvete na kafe. Někoho, kdo víte, že je smutný, že potřebuje si s někým popovídat, že potřebuje, aby se s ním někdo modlil, že potřebuje vytáhnout z toho svého normálního kolotoče a tak ho vezmete na kafe. Co? Vezmete ho na pivo. A budete mít spolu nějaký čas. Ale možná je to o tom, že víš, že přes chodbu bydlí sousedka, která je osamocena. Starší paní, na kterou už všichni zapomněli. A tak tu dnešní sbírku investuješ na něco pro ní. Možná jí třeba koupíš pugét růží. A přineseš jí ho. A řekneš jí, že Bůh jí má rád, že na ní nezapomněl a že tobě to jenom dlouho trvalo. Ale že si to dneska přišla vyřídit. Možná někoho pozveš na oběd, možná využiješ tu letní dovolenou Mozaiky, na kterou jedeme za 4 dny a někoho pozveš tam na kafe, na víno, na pohár zmrzlinový. Jenom proto, aby se ho dotklo to Boží, miluju tě, nezapomněl jsem na tebe, počítám s tebe. Přemýšlejte o křesťanech ve svém okolí a přemýšlejte o nevěřících lidech ve svém okolí. V kontextu, v souvislosti té částky, kterou dneska dáváte do sbírky. Já vám věřím, že nikdo z vás si neřekne, super, dneska jsem ušetřil. Protože neposíláme košíčky. Soused vedle nevidí, že tam nic nehážu. Víte, že o tom to není. A víte, že kvůli tomu ty sbírky tady neděláme. Tvoje finance, třeba jsi se dneska rozhodl pro nějakou částku, můžou někomu pomoct. Můžou pomoct člověku v nouzi. Člověku, který třeba už je měsíc na vietnamských polívkách, protože to je to jediné, co si může dovolit koupit jí. Tak přemýšlej, jak investovat. A prosím vás, abyste ty finance investovali do konce července. Abyste dnešní sbírku, kterou jste dali, abyste ji investovali do konce července.
Přemýšlejte o tom, jak moudře naložit nejenom s těma penězma, co jste dali do sbírky, ale se vším, co vám Bůh svěřil. Možná vám Bůh svěřil stovku, možná vám Bůh svěřil tisícovku, možná budete dneska přemýšlet o svým platu. Ale přemýšlejte o tom, co vám Bůh svěřil. A hledejte odpověď, jak to investovat. Je to moudré s ohledem na minulost, je to moudré s ohledem na přítomnost, je to moudré s ohledem na budoucnost. Je to moudré s ohledem na věčnost. Otevřeme srdce víc.